Takže šustli tady čak a vidíte tu další videa. Dneska to bude zase kompetitivní zápas na mapě Inferno. Hello guys. Yo. Haha, aspoň máme tým, který komunikuje. Já si ještě koupím granáta. Jdeme normálně s blokem a neřekl, kam půjdeme, nevadí. Já bych vám tak začátku chtěl říct, proč mám nůž. To už se ještě dostaneme a ještě jsem si koupil 3 nový hry, který bych rád natáčel. 2. Takže vám už je takovou to možná napadl svýmu. Taky že jo. Teď mě absolutně i hovno. To jsem ještě neviděl, ne? Vykrál. Tak vypadá to, že rošem Bčko, jsme 4v4. A hodím líbou věci na CTčko. Pojď tu bombu. Tady to vypadá špatně. Teď to nevymrdám. Don't worry. No, jak jsme to moc nepotahali, kolik jsem udal hitky. 36, 22, 27, no. Dal jsem třeba ani nevím jak. Jakom k tomu noži, nůž jsem prodal a koupil jsem si skiny. Úplně jednoduše. Koupil jsem si frontsetny se jestetrekem a ještě nějakou M4. Takže nějak toho ani nelituju, jsem rád, ten už ani potřebuju. A ty hry? Guys, what now? Go B. Jdeme Bčko, já skupím jenom 250. Těm hrám, já bych rád natáčel GTA 5, jako jak by ty slevy na Steamu, tak jsem si koupil. GTA 5 jsem si teda koupil, takže rád bych natáčel online nějaký ty hejsty, no, jestli by se vám to líbilo. Určitě zapomeňte napsat něco do komentářů. A já to už se slíbnu, jo. Určitě zapomeňte napsat do komentářů, jestli se vám to líbilo, nebo ne. Nějaký to GTAčko. Protože mi to nějak začalo bavit, poslední době jsem to docela hrál. A ta druhá hra taky mám Star Wars Battlefront, který natáčou už hodně lidí, v české pouze jak GTAčko, každý druhý samozřejmě. Ale jestli se vám, by se vám to líbilo, tak určitě řekněte a já bych to natočil. Se natočím nějaký deathmatch o tamtu. Ale kdybyste chtěli nějakou delší sérii z Battlefrontu, tak určitě napište dolů do komentáře. Tady můžete vidět, je, ještě jsem to vyhodil. Můžete vidět to front, jak myslíte, jo. On si myslíš, že máme už ještě jako, jo. Tak tam rašnou dám na sekund. A dostal jsem rekt. Ale tady to byl hrozný spray, jo. To se přiznám, tady to mi fakt nevyšlo. One is middle, já. Yeah. Komu dlouho nebyly videa, neboť. Já potřebuju, to dělám hodně věcí do školy. Na grafiku totiž, takže. O, poslední době těžký, není čas. Go, where is he? Nic neřekne, že jo? To je prakticky mal. Máme jednoho. What? He was camping there. To já si myslím, že jsou za mnou a já ke mně skoupnu do 2B. They are 2B, 2B, 2B. Go away, 2B. No, už by to mělo být čistý. Já jsem netušil, že už tam ještě jeden kempí, že budu 3 na Bčku. To by mě vůbec napadlo. Takže máme prakticky stejný. Já budu asi P90 noob, tyjo. Asi jo, no. Já bych řekl, že jako tak budu jenom rushovat banána. Nebo middle. Že to předtím dělali. Tak, nebudu své roky. Jo, taky že já bych řekl pušu. Pušu jeden, aha. Komu tam bude víc zakempený tady. Budu čekovat ten degy ještě. Taky že jo. Klasika tady jde vpravo? Ne, tak to si divím. Čekám ještě ninju.
Ninja Kill Japan 2. Tak random prostřejem smoke. Hej, jo, dostal hlavu, ale já určitě taky, jo, celkem pěkný. Sorry. What the fuck, Dion? I don't want to shoot you. Kolik jsem ubral, no, tolik, ne. Tak se nestěžuje, dobrý. Tady možná zůstanu, to je, kdo ví, jestli ten debil tady někdo na kempen, že? Tady čeknu tý Dark Souls, taky čeknu tý, pokud jsem do gama. O tom by snad věděli, ne? Dobrý, chill. Už tam nikdo není. Lensku, jo, beru, mám vlka. Pěkně, máme další kolo. A dokonce jsem nipička, kde je nipička, tak hra. Kolik jsem dal tomu našemu? 9 given to je s náma. To byl ten fialovej, ten ferik. 17 za 4. Se poser, ty jo. Sorry. A já už šupí na Nintendo asi zahodím, ty jo. Už si nechci hrát. Já jsem si AKčko. A granáty. Učím se ten bunny hop, ale učím se ho na mezerníku, takže to mám hodně těžší. Lidi ho mají, že jo, na tom, na kolečku. Což já ne, to protože já toho bych se nezvyk už po té době, co mám nahraný. To už bych si už na kolečko nezvyk. To já jsem do něj dostal dobrý hity, ty jo. A to, že mě dýgila po malých času. Mám dát životů, ty jo. Anyone wants deagle, guys? I've got deagle, like, I don't want it. Yeah, give me. Take it, that shit. Tak jo, on si to jde teda to kámo, tak to si radši vezmu tohleto. Let's go. Not yet. Už píšu GG, já mám, znám tu jejich náladu. Když mám bota, jeden to afkuje, tak už mám chuť taky vyhodit ten počítač z okna. To, tady to bude dělat devátá výhra, ty jo. Mám kamaráda, který říkal, je Global, zda, takže trošku jiná úroveň hraní jak já. Ale říkal, že do Globalu mu trvalo 12 výher za sebou dal. Než dostal do Globalu. Já vím, že ty výhry za sebou nějak nemají ani roli, jo. Ale určitě je lepší, než párkrát sebou prohrát, že jo. Terrible Flash, sorry, kucí. Keeper dostal. To jsou flashy do prdele. Přestaňte. S... Kabrujte mě. Shock, you have the bomb. Yeah, cover me. Rinse. Use 95, takže mám trošku méně HPček jak ještě. Got it. 112 kg. A to tě mám tak dlouho, tyjo, tak to ne... Ano. Tak bych řekl, že... To moc není, tyjo. Where's AP? Deep inside. Jo, tak... To už nestíhnu. Dále nahoru a budu vás bavit svými trapnými výkony z Counter-Strike. Tak všechno, co bys to tomu řekl. Ačko je clear, když mají 4 lidi. Tak to je posem. To není moc taky propleje od nich. Má tady ten už je spotnul, takže já půl sem spíš. A kabrnk. Yes. Dobrý, on to za mě vlastně na šestý bylo toho Šurda. Takže prohrávali jsme kolik, tyjo. Aha. 5-1. A pak se nám to jak podařilo. A dali jsme to dobře. Dali jsme to dobře. I'm going long. Já půl na longa, bez Bčko jsem přestal hrát. Are you going long? Yeah, I want to go long. Go. You want to go clonk? Yeah, I want to long. Okay, you go clonk. Okay. Já zkusím píknout mid s US Bčkem. Tak zkusím. To je nebezpečí, už to on už. It's A. It's A. Yeah. Okay.
Ne, to bylo v apartmánech. Pod Harvey, aha, jsem si říkal. Jestli se to nějak... Jestli to nějaké brání, ty vole? Jasně, pit. Jdeme pit, pit. Osím v pitu. Já jsem pro něj. Rush together, rush together. Go, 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 go! All together. Go, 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 Jesus! Got him! Go! Guys, no. What the fuck? To jste neviděli. To jste... Vrátím ve kniha jedničce. Já nevím, já vždycky si řeknu, že to vyměním. Někdy, takže... Znám lidi, kteří to mění po týdnu, jo. Nebo po to, jak se zrovna dneska cítí. Tady s tím si prostě ace na jeden zásobník nedáte. Pokud se dobře netrefíte, jo. Když vám vyběhnou s A4, tak to je možný. Se tady s tím se spíš trefíte, nebo někom. There's... Toho zabije. No jasný, ale bo ty jo, tak to jo. To bych se možná trefil já, ale jsem se přiznat. Mám jednoho. Nemám druhýho a budu asist. Oh, fuck that. He's down. He's second middle. Now, middle. Sure that he's on the left, on the second middle. To jsem neměl. Dobrý, dobrý, dobrý. One is slow. Kolik jsem udělal? 32H, tak to nebyl mít incident. Čekal jsem, že jsem udělal víc. Ha, už to vypadalo easy peasy, ale zase nás začali dávat svině, jo. Už jsem brdný. To je špatný. A už je půlnoc, jo. Haha, že jsi na mě... To je na jistotku už, jo. Pojď, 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 pojď. Ty vole. To si s ním moc nesere, mu bude campnout tady dáme, jo, přesně tak. Smokni si to, aby si pro defuse. Oh, nice try. Škoda, no. Já věřím, že on zase neměl defusky, nebo... Jsem nějaký pocit. Scan. Can you drop me, please? Chám, druhé, jdu chám. Moje lekce z němčiny, jo, co to bude? You chám? Chám. Chám? Chám. Chám. Champu. Champu? Co? Nevím, co to je za jazyk, ale absolutně nevím, o čem mluví. Dobrý, kdo zabili? Asi na banánu. Já jsem zase nekoupil na granát, já jsem debil. Fama se absolutně nenávidím. Mé nejméně oblíbená zbraň. Ale tam je LPčko, AVP milu. No, my friend. OK. A už jsou parte, už jsou parte. I will cover performance. Pojď neskočil. Ještě střílím do mrtvole, já jsem. Hold back. Ona. A tak já mu tady. No víš co? Nemá ho na Bčko. Smoke here. Nevím, tak ho netrefím, bych řekl. A tohle se necítím, a to nešut. One going, two on long. Jsem on díglá, ještě. Moje díglá, ještě mě to děkuje, tyjo. Já si tam hodím oslepovák. Oslepovák, tyve. Můj český, no. Flashbang. Tam půjš, tam půjš. Já můžu, jak tam půjš na Bčko, tyve. Pomoc. No. No. Nice. No, no, stay, I will go B, stay. To je smol. Mě neviděl. Through smoke? It's B, B.
Ty pana hackera. Dobře, smoke. Potřebuju ten vin, takže já jsem pro něj, šlo. Já jsem pro něj. Už si ho koupit nemůžu, tady ten by si mohl, baj. Kup se něco jde, tyhle. Čumím, jak to zapíná, a fuck over, to zapíná určitě. Už to vidím. Já hodím tam. Go, jdeme Bčko, no. Feel aside. No, ty bys držel hubu. Ty bys držel tu hubu svojí, ty vole. Já neslyšel ani hovno. Kdybych slyšel, že ty mě jde, že jo, aspoň. Pojď. Please do it. Tudá, pojď. Ti věřím. Maybe dark. Oh, nice try, man. Škoda, ty vole, škoda, tady to mohl být jeho. Tak to je fakt hodně velká škoda, tohleto. 14-15, jo. Já jsem mohl slyšet, že jde po mně, jo. Já jsem po něco nějakého stří, aby si nemysleli, že už tam jsem tak brzo. No ale on začal mlít nějaký sračky a já absolutně neslyšel, jestli ke mně někdo jde nebo ne. Ještě to říká v němčině, to nebo v čem. A pojďte na remízu, no, tyjo. Maj bota, come on, tahoj. Help me, green, help me. They're coming. Got it. One more house. Yeah. Ještě jsem v house prý. Tak se mě prý mrdel. Nedám nic podceňovat samozřejmě. Co je, jak mi přijde? Don't push. Don't push please, nice. Pojďme ranka. Škoda. Tak nevadí, pokud se na ten kompetitiv mění. Zápas, líbil. Škoda, že jsme to nevyhráli, ale chyběl fakt kousíček. Tak, nechte určitě like a odběr a podívejte se na moje další videa, neboť pokud se vám líbí tyhle ty, tak se vám budou líbit ty určitě ostatní. A to by asi pro toho video všechno, já vám moc děkuju a čau.